Tak Fando, točíme podcast další. Tentokrát se věnuje tomu trénování dětí. Uh-huh. Jak ty, starý profík, duklák, který na čas, na pár měsíců se z rugby odmlčel. 70 let. Jak se zvrátil vlastně zpátky k rugby a proč hlavně se zvrátil k rugby? Protože ty jsi nikdy jako nepřemýšlel o tom, že by se věnoval práci s dětma, ne? Vůbec, protože ani děti nemám, takže jsem jako nevěděl, jak s dětma vůbec to, ale tady Honza mi nabídl přijít tady na Olymp do nového klubu a zkusit trénovat děti, jestli mě to bude bavit nebo ne. A jak to dopadlo? Nikdo z tomu nevěřil z rugbyhový tady oblasti, že já dokážu trénovat děti asi, nebo že se začnu školit na nějakého trenéra. Dopadlo to skvěle, si myslím, z mé strany, protože mě děti strašně baví. Naplňuje to a moc se mi to líbí, takže díky Honzovi tady trénu děti a jsem spokojený, že jsem na Olympu. A je ze mě trenér, který si udělal nějakou tu základní licenci, aspoň abych věděl, o co vůbec jde. Začínám se učit a samozřejmě to trenérství obsahuje další učení. To bude trvat. No přiznám, že když jsme na to sázeli, tak kurzy byly velice vysoký, jo, na to, že vydržíš. Ale všechny nás to překvapilo a jsme rádi. Myslím si, že tak jako děcka, ty za tebou vždycky chodí, jo, ale rodiče na tebe dobře reagují. No a je to tady paráda. Je to tady super. No. A potkávám se tady s dalšíma svýma přítelema. S bývalýma, jako je Karel Berunský, který stojí za kamerou, který ho rád vidím, tím ho zdravím. No, nevím, co bych tomu dal říct, Karle, ty se chceš zeptat mě něco? Jo, už vím, Fando, už vím, hele, ty jsi o sedmičkách moc nevěděl, že jo, jako před ještě pár lety. Já věděl, protože já jsem je tady začínal. Fakt? Aha. A kde jsi hrál sedmičky? Tenkrát jsem hrál, člověče, jako za národák ne, ale jako tenkrát jsem byl pozvaný na nějaký turnaj pragovácký, myslím, že to bylo zrovna na Pragovce. Tam byl nějaký sedmičkový turnaj, byl tam i Burken Brest tenkrát. Pamatuješ to? Počkej, to jsme normálně hráli. Nějaký růžový motýl nebo? Že jo, tam si byl. Jasně, Karošovčík tam byl, že jo, ty. Já jsem tam byl. Počkej, ty jsi tam taky hrál. Samozřejmě. To si děláš legraci, normálně to byl jeden z prvních. Karel tam hrál, to jsme hráli všichni spolu. To byl první jako sedmičkový turnaj. Kája nás tam strašil podobně jako ten Hop tehda. Taky strašil, hele, podívej se tam na toho černýho kluka. Jo, protože přijeli London Welsh, jo. A teď já přijel Burken Brest tam byl, jo. A tam byl mladý kluk, který se jmenoval Colin Charvis, jo. Nikdo o něm nevěděl. A byl fakt rychlej, docela takový rváček, já nevím. No, a pak z něj teprve vyrost ten Colin Charvis ze Swansea, který měl, já nevím, téměř 100 zápasů za Wales. Ty si pamatáš, Honzo, nebo Karle, jaký to byl rok? Bylo by 92, 3, já si myslím, že později, 96, 95. Ne, bacha, to určitě ne, protože to já už jsem byl zpátky potom ze Zélandu, ale a to bylo předtím. No tak tím jsem vlastně sedmička, tak od tam jsem sedmička věděl, jako, že jsem byl na jednom turnaji. Že jsou, protože já jsem jako, bohužel jako sedmičkář neuspěl ze svojí vejško, ze 7 kilama. Ale bacha, ale šikovný na to seš. No to jo, ale neměl jsem takovou vytrvalost asi. Hele, jenom teď zpátky, protože jsme tím začali a s dětma. Takhle, my tady vlastně Olymp máme rádi sedmičky a tak nějak se kolem toho točíme a představujeme to i dětskám, představujeme to ve školách, bavíme se tím a ty jsi úplně jako v počátku byl trochu překvapený, jo, se sedmičkama. Jo, přesně to moc na to. No. A co tomu říkáš teď po těch pár letech? Jo, určitě je to dobrý, jako já jsem, protože jsem vyrůstal jenom, jsem odkojený 15. rugby, tak mi sedmičky připadaly trošku jinačí, ne zrovna můj styl, protože jsem, jak říkám, velký. A jako tak nejsem zase, že bych měl 100 za 10 jako ty ostatní. Ale prostě začalo se mi to líbit. Pro děti je to určitě moc dobrý. K tomu víc asi říct nemůžu, no. Hmm. No a jak tě to tady naplňuje teda? Takže ty tady bydlíš kousek vlastně od hřiště, víš? Tak, mám to tady kousek, takže jsem doběhnul vždycky. A nebo vyjdu spíš teda, ale no a já bych řekl, že se tady vlastně podařilo vytvořit takovou dobrou komunitu, ne? To je skvělá parta. Honza to tady zařídil fakt perfektně. Musím ho opravdu. Ne. Je to tak, je to pravda. Takže tady jsme spíš takový kamarádi všichni. Není to, že by to tady mělo jako ty si ředitel, jsi zástupce a tak dále. Je to tak. Všichni jsme kamarádi, všichni jsme trenéři. Nehádáme se tady. Málo kdy. Jenom u nějakých třeba, že Honza má něco jiného vůči nahrávce, nebo Karel, nebo vůči stáce. Když už tak konstruktivně. Tak už jako, máme všichni podobný názor, ale trošku žijí trochu jiný. My jsme tady jak ty koncilové, že jo, ve Vatikánu, že se zavřeme
probereme to, pak vyjde kouř, dohodneme se a pokračujeme dál. Sklidu. Ale rugby sedmičkový je skvělý, jako přišel jsem tomu na chuť. I díky Zacharovi, který to má hodně rád, tady také za kamerou není vidět. Takže jako opravdu mi to baví. Ale jak říká Honza, a měl pravdu, já jsem tomu nevěřil, ze každého dobrýho sedmičkového hráče bez problémů může hrát 15. Každý sedmičkový hráč, který nikam vyroste, bo je dobrý, tak může bez problémů 15. hrát. Je to tak? Jenom, no jasně, dobře, že to říkáš. Jako, možná bychom ještě měli říct, že my máme rádi 15, ne? Samozřejmě, já jsem, tady se koukáme na 6 národů. Na pohár 6 národů, takže vypadá 15, naopak 15, my jsme na něj vyrůstali. Milujeme. Akorát prostě si myslíme, že ty děcka se k tomu můžou dostat i přes sedmičky třeba. A jednou tady v klubu samozřejmě bychom měli rádi i 15-kový tým, manšaft, který projde prostě tím dobrým tréninkem běhavým, jo, který se jim snažíme dát. A pak tady budeme mít tolik lidí, že budeme hrát všechno. No a budeme mít i dobrý tým hasičů a policajtů v 15. Prostě. Vy jste odbočili trošku od toho trénování. No jasně, no. Já bych, Franta mi říkal předtím hlavně, ať mu nepokládám žádný záludný otázky, tak já mám teď jakou záludnou. Ne, mě by zajímalo, fanuši, když jsi do toho vstupoval, do toho trénování, jak jsi nějaký představy, jo. Pak jsi začal. A jestli jsi ty představy nějak trošku poupravil, nebo jestli jsi prostě musel se trošku přenastavit. No tak jako samozřejmě, takže jsem děti nemám, jak říkám, děti nemám, nikdy jsem děti nevychovával. Neříkám, že nemám rád, cizí děti mi nevadějí, to je naopak, když je máš minutu, tak je to dobrý. Takže jsem se musel soustředit, že trénink bude trvat aspoň hodinu a půl, ale vlastně tím, že mě vedl Honza v těch prvních tréninkách a začal jsem trénování s ním, on už má zkušenosti, jako máš ty, rozumíš. Takže jako teďka mi pomáháš ty, teďka mi pomáhá Honza první rok, navedl mě na ten trénink, jaký styl asi by to měl být, jak se k ním mám chovat, jak se oni chovají ke mně, rozumíš. Tak tím mi to začalo nějak fungovat trošku a myslím si, že to začalo fungovat. No a kdyby si měl říct tu právě to, jak se k ním chovat těm dětem? Co je důležitý podle tebe? Já používám starý pravidlo, jako bylo na mě. Sukr a bič. Je buď hodnej, ale přísný. Bič. Tak. Pořádně nástupy. To zase ne. Tak 8 koleček na zápas. Je typický, že pro ty, když se z hráče stává trenér, že jo, tak on si přináší nějaký představy, že jo, a je hodně ovlivněný tím, kdo ho trénoval a jeho trénoval. Mládí, že jo. A došel si k něčemu, že by si chtěl dělat jinak třeba, než se čím si procházel ty? Všechno jinak. Můžeš být konkrétnější trošku? Tak dřív to nebylo takový jako dneska. Dneska jsou samozřejmě už je to daleko víc. Jak se to říká, už je to ze světa, už to trenérství jsem, že jsou jiný trendy, že jo. Tenkrát jsme byli uzavřená, já jsem vyrůstal za komunismu, takže tenkrát tady rugby moc lidí neumělo, takže se trénovalo tím stylem, že se hodně dlouho běhalo. A pak na konci jsme se trošku zahráli, dneska je to obráceně, dneska se všechno trénuje s balónem, aby tu techniku měli od malinka. Já nevím, jak bych to vysvětlil, jako, ale taky se na nás jenom řvalo a furt jsme jenom museli běhat. Když jsi nechtěl, tak se seber a běž domů, je to tak? V podstatě jo. No. V podstatě jo. Taky několik kluků tam chodilo, protože jsme mohli vycestovat třeba do Francie. Přesně tak, že to šlo. Tak pro ně to bylo jako sebenaplnění v roce 87. Teď už vůbec, jako jsme rádi, že ty děcka vůbec přijdou. Ale za sebe třeba, když jsem se vrátil z toho profi světa ve Francii, tak jsem si myslel, že všechny děti, které budu trénovat, budou automaticky motivovaný k tomu, aby byli co nejlepší sportovci jednou. Jo? A tady to byla asi za mě největší změna, jo? Že ty děti takhle prostě nefungují. Oni tam nechodí kvůli tomu, aby byli nejlepší sportovci jednou. Jo? Oni tam chodí, někteří tam chodí kvůli tomu, že tam přivede maminka a tak dále. A tady to pro mě byla největší změna. Čili musel jsem udělat velkou změnu, abych jako se přizpůsobil tomu procesu. No jak to bylo u tebe, Fando? No, tak zkusme říct, co si podle tebe dneska ty děti motivuje k tomu, aby přišli na další trénink. Jak musí vypadat, aby přišli a těšili se na další trénink? Musíš to tady vytvořit tak, aby je to bavilo. Co je to, aby je to bavilo? Takže ten trénink musí být formou zábavy. Nemůže to být nějaký jako dřina, jako to bylo za nás. Protože nás to popravdě, mě to třeba nebavilo moc. Někdyby tam netlačil táta, tak jsem se na to třeba za 3 roky musím skončit, dejme tomu. Ale dneska ty děti může bavit, protože musí bavit. Rozumíš, že to je jiný, prostě dneska je úplně jiná doba, že? Oni nechodí běhat jako my, že jsme hráli ty fotbaly, to každý ví, jak je dnešní svět jinak.
Takže dneska ty děti to prostě musí bavit, aby se na další trénink těšili, aby cítili, že jsi má kamarád. No má na to, teď to řekl hezky, že je strašně důležitý, aby cítil, že jsi kamarád. Já jsem si kamarád, že nejsi zle člověk, že chceš něco naučit. Jasně. A že vlastně jim chceš předat něco, aby z nich byli sportovci hlavně. Nikdo ne. Samozřejmě, každý by chtěl, aby z něho byl profesionální rugbysta. Ale stačí, že aspoň, že sem chodí a sportujou. O to tady jde. Já vím, kam Kája míří. A naprosto správně. Aby se ty děcka od nás vůbec něco naučili, jo. Tak se musí cítit dobře. A musí nás mít rádi. Musí nás mít rádi, přesně. Jo, jinak nám prostě nevěří. Jo. A děti jsou upřímní, oni to jako na to dostanou moc netají, jestli tě mají rádi nebo ne. Jo, takže jako to cítíš sám, jestli tě mají rádi nebo ne. Já to teda aspoň si myslím, že to cítím. Za ty skoro 3 roky už jsem tady. Utíká to, no. Teď mám ještě jednu takovou záludnou. Ježíš, Karla, na to mě. A to je vlastně, co ty jako trenér, ty trénuješ 3 roky, tak co jako trenér považuješ za úspěch? No. Za úspěch já považuji, což mě naučil zase tady pan kolega, Honza. Za úspěch, že když začnu, začátek přijdu, šel jsem od 12, teďka jsem ve 14, když začnu se 40 dětma a tu sezonu se 40 dětma skončím. To znamená, takže ne s 50. A nebo když přibydou, ale když ubývají, tak je něco špatně, je to tak? Jasně. Ale mám to i od tebe, Karle, ty to víš, teďka se od tebe učím, ty trénuješ děti 20 let, ty jsi mi to říkal sám, musí je to bavit a musí s nimi být kamarád a oni se na ten další trénink musí těšit. Mm-hmm. Samozřejmě trénuju 3 roky, takže neumím nějaký takovýhle věci, ale tohle bych vytvořit mohl, aspoň ten kamarádský vztah, je to tak? Ne, počkej, jako vy jste dobrý, ty i Peťa Jakovec, prostě dostanete 15 dětí a odezdáváte 40 na konci, čili to je podle mě hlavním kritériem úspěchu, jo? To, kam se na vás hrabu já. Ale to už netrénuješ tolik teďka zase, no, to je tím asi. Bohužel. Nejenom Kája, ale ještě to říkal, jako taky se ptal Kája na to, jako co během toho roku považuji za úspěch, ale i jako celkově, ne? Celkově, no. Já mám furt jako takovou touhu, cíl, vizi životní, že by jako ty děcka mohly zažít to, co jsem zažil já, jo? Bez toho, aniž by museli opustit tady to prostředí a vyjet někam ven a tam se realizovat. Jo? Prostě tady jim vytvořit prostředí na to, aby mohli zažít špičkový rugby. Jo? A k tomu logicky se nabízejí právě 7 v 15, kde to bylo neuvěřitelně těžké. Jako s tím jsem trochu spojil teď kus svého života, ale zas na druhou stranu hned jsem se poučil v tom, že jako ty děcka o to nemají hned zájem. Jako nemůžu vzít dítě tam na ulici tvýho chránince Radovana, že by hned jako měl za cíl, aby byl prostě špičkový sedmičkář, jo? Ale musí se protáhnout několika úrovněma, tou komunitní, že jo, aby vůbec jako si to tady osahali, aby zjistili, že na ní nejsme zví a tak dále, a aby sem chtěli přijít i ve středu, i v pátek, jo. Ať děláme cokoliv, jestli bruslíme, plaveme nebo cokoliv, tak aby sem chtěli zase přijít. No a pak jako postupně v nich vybudovat lásku ke sportování a k rugby, a pak určitě ne všichni, ale třeba několik z nich jako dostane chuť, motivaci, jako si zasportovat víc, jako podívat se na sebe, jestli vlastně ten svůj potenciál nějaký jako budou studovat do zahraničí, tak to tam spojí z rugby, že jo, ve Francii, kdekoliv. Je to tak? Dneska mají možnosti, že jo, obrovský. Tak já mám teď další závodnou otázku. Počkej, nepřesuneme to už do dalšího podcastu, už je dlouhý, ne? Já bych to tam ještě nadspal. A je to bez přípravy, Kájo, je to bez přípravy, tak abychom to zvládli. To zvládnete. Je možný trénovat ty děti a nevychovávat je? To znamená, jestli jsi si uvědomil, že vlastně jako máš obrovský vliv na výchovu těch dětí, tím svým působením. No tak samozřejmě to, aby nemluvili, já mám příklad prostě, aby při příchodu mi podali ruku, podívali se mi do očí, tím je vychovávám už, jo? Si myslím. A jak strašně, na sebe, že jak strašně důležité je ten příklad toho trenéra, jo? Že vlastně, to je teda moje zkušenost, že kolikrát
strašně drobné věci, ať něco řekneš, nebo jak něco uděláš, že jo, tak jak to ty děti vnímají, jak to nasávají. A jak si svým způsobem na to člověk musí dávat pozor, protože v těch dětí to zůstává hrozně dlouho. No, to znamená, že celý život třeba. Máš pravdu, jak jsi říkal ty, důležitý je za nima přijít taky sám od sebe, ne jenom, že oni musí za tebou, že jo, že tam někde stojí, oslovit ho hlavně jménem, že jo, aby on věděl, že se ho oslovíš, ne, procenty. Pamatovat si ty jméno, ono to je někdy těžký, protože jsme to vyhráli dlouho, že jo? Ale musíme si to zapamatovat. Je to hezký, potom ty děti cítí, že se cítí víc kamarády. Za ním přijdeš, ahoj Radku, jak jsi vedal dneska ve škole? Ti řekne, ano, šlo to. Říká, těší se na rugby, jo, co budeme dneska dělat, Fando? A už to funguje, že jo? Mm-hmm. Říká náš kámoš Kája Ševčík, s každým si během toho tréninku aspoň prohodit pár slov, viď? A na konci říkáš ty, Karle, zase? Na konci se jí řekneš, to zase, tohleto? Postupně na to přicházím, že jo? Já tomu říkám, že když ty děti musí cítit, že máš o ně zájem, jo? Osobní zájem, jo? O každého toho jednotlivce. Žádný ho nevynechat a pak ta atmosféra je správně nastavená a pak oni jsou i výkonní v tom tréninku. Snažíme se o tom, doufám. Ne, obráceně. Co funguje? Chválení nebo výtky? No tak chválení, že? Funguje to? Máme rádi, samozřejmě. No tak to máme rádi všichni, že? Já třeba tolik ne. Já jsem byl furt vytýkavý, ty ne jako mladý? Právě, no. My jsme opravdu spíš dostávali sodu, nás moc nechválili, já jsem to ne. Možná jsem vám nebyl pamatil. Ale právě ten kouč, který mě chválil, tak ho si o to víc pamatuju. Jo, to je pravda, no. Jako, že mě dodával prostě náboj a sebevědomí a tak dále. My jsme byli stejní trenéry jako mladý, oba dva, že jo? Pana Razgu a pana Horu, oba jsou chudáci po smrti. Ale jako byli to naši trenéři, na který rádi vzpomínáme, zrovna na tyhle dva, že jo? A bez nás pozitivní, vej? Dostali nás jako mladí do juniorů na mistrovství republiky, který jsme vyhráli a tak dále, a tak dále. Oni nám zašli tu kariéru, mojí v 8 letech. On se přišel trošku později.